Vy víte, že mi extrémně vadí, když někdo vyhazuje vajgly z auta. Nebo obecně dělá bordel. Ale za to, že jsem udělal ty hodně ty papíry z toho okamu. Tak bych vám doporučil takovejhle automatický popelník, který je úplně super. Takhle tam jenom přijedete rukou, on se pak sám zavře. No a na závěr si můžete provonit auto těmahle stylovýma vňavkama. Případně ještě nějakou takovouhle designovkou, která je teda hodně najetá. No a protože minulou akci a ten slovej kost jste ždímali fakt, co to šlo, za což jsem mega rád, tak jsme se rozhodli udělat další. Tentokrát můžete získat slevu 15% se slevovým kódem PERLA na carfume.cz. Díky za podporu. Jde doleva na kruháči, vole. To si ze mě dělá vole. To si ze mě dělá. To je něco neuvěřitelného toto, vole. To je něco neuvěřitelného, co to tady jezdí za vole. A ti lidi jsou v pohodě. Ještě prasa. No, tak to nemyslí vážně. Ty jsi normální k***. Tohle není, ale tohle je čím dál horší, ale normálně. No. Ty vole, jseš normální, ty vole.
Tak ten jel 100% na červenou. Tady se někdo neumí napojovat, vím potom, že i spoluhráči, dva nebo tři, byli to, měli horečky a tak. Ty to kam opereš, mě řekni. No hej, tak si normální, jako. Zahrem, zapni si to. Páš na perlu. Co to proč, proč ten tady jako? Co se tam stalo? Tenhle to udělal. Ne. I ten jsou ve zpátky. On zase blbě odbočil. Musíte se podívat do zrcátek. Já jsem byl vedle vás, vy jste se nepodívat do zrcátek. Co jste měl? Já jsem měl zelenou. Já taky, ale od naproti. Musíte se podívat do zrcátek. Vy jste mi vjel do mého pruhu, kde jsem byl já. Vy jste byl v levém, já jsem byl v pravém. Vy jste nedal ani blinkr, že chcete jet do pravého pruhu. Buďte opatrné na silnici, no. No, děda se ani nepamatuje, co udělal 10 sekund dozadu, ale budíš. Teď si dáme takový krátký komentovaný blog jako náhradu za to, že nebyly moje záběry. Tak mi pak dejte vědět, jak se vám to líbilo a jestli to vám třeba dělat častěji. Jak to dopadne, když spěcháte na zkoušku? No takový píš! Fanoušek se díval, jestli něco nejde z hlavní, ale paní pořád pouštěla chodce na místě pro přecházení, nikoliv na přechodu pro chodce. Seriál televizní seriálu se točí tím filmem. Jo. To znamená záběrově. No, i když na digitální záznam. Jasně, můžete namítat, že fanoušek nebyl zrovna ohleduplný a tolerantní. Na druhou stranu, týpek tam přilítnul a taky nebyl moc ohleduplný. Tady popravdě nechápu, co fanoušek tvořil. To už snad ani není takový to dojetí si pro záběr. Začal by, kdyby jenom zatroubil. Ale takhle se tam nadspat, ještě když tam jsou svodidla. Šílený. Trochu mi to připomnělo tuhle situaci. Odkaz na video máte v popisku. No a tohle je taky skvělý. Jasně, chápu, týpek už tam zřejmě byl trochu navíc. Někdo by to neřešil, někdo by k němu jenom dojel a vytroubil ho, ale fanoušek, sorry kámo, to tam prostě poslal, za mě ho dost nebezpečně odříznul, že nechybělo moc k nehodě. Tyva, takovýmhle tempem mi za chvilku všichni přestanou posílat záběry. No a tady ani já, ani fanoušek netušíme, jak se to vlastně stalo. Jestli usnul, trknul mozek, nebo netočil volantem, nikdo neví. Prostě zahučil do příkopu. Mimochodem, podařilo se mi na YouTube odblokovat tohle video, který bylo zablokovaný zřejmě kvůli tomu, že tam po fanouškovi hodili lahev. Doporučuji, kdo ještě neviděl.